Nevlastníte pole ani les, ale občas byste si rádi odpočinuli u obdělávání pole, převážení produktu do města na prodej, kácení stromů a celkově se pěkně postarali o vaši virtuální farmu. Na to potřebujete herní periferie od značky Thrustmaster, přesněji volant T128 s držákem SimTask Pack Pro a joystick SimTask FarmStick. Tak pojďme na to. První se podívejme na volant, který sám o sobě můžete používat ke hraní jakéhokoliv závodního simulátoru. Ať už jde o formule na okruhu, rally speciály na šotolině nebo cokoliv jiného. Volant má rozsah otáčení až 900 stupňů, řadit budete pomocí pádel s magnetickými spínači a zpětnou vazbu tak, abyste cítili kvalitu povrchu a věděli, kdy jde auto do smyku, vám dává force feedback. Součástí setu jsou samozřejmě i pedály. Na volantu najdete dalších 13 tlačítek a D-pad pro ovládání různých funkcí. Volant však hlavní hvězdou dnešního videa není. Pro ovládání těžké farmářské techniky totiž můžete použít i vyšší model T248. Na oba volanty najdete samostatné recenze v popisku videa. Pokud ale chcete simulovat jízdu v kamionu nebo v některém ze zemědělských strojů, budete volant potřebovat dostat do vodorovnější polohy. A přesně k tomu Thrustmaster vyvinul SimTask Steering Kit. Jedná se o velmi bytelnou kovovou konstrukci, která volant, jinak perfektně padnoucí pro hraní závodních simulátorů, přizpůsobí pro efektivní ovládání kamionových simulátorů nebo právě simulátorů farmaření. Hlavní devízou konstrukce je šestice šroubů, tři na každé straně, které pevně drží volant v jedné pozici. Když je však povolíte, můžete si volant v mžiku přenastavit ze závodního setupu změnou náklonu a výšky volantu do nastavení pro řízení těžké techniky. Volant je však pouze jednou ze dvou nezbytných částí. V jedné ruce budete totiž většinu času držet ovládací joystick. Aby se vám s volantem za pomocí jedné ruky lépe manévrovalo, přichází Thrustmaster s koulí na volant, kterou si k volantu šroubovacím mechanismem přitáhnete. Ocelová osa zajišťuje dlouhodobou životnost a otočná koule na vrchu potom pohodlné řízení. Jezdit s těžkým strojem už tedy můžete, ale co ovládání ramene jeřábu nebo nakladače? Kontrola pluhu nebo balíkovače sena. A co rameno pro těžbu dřeva? Můžete se o to pokoušet pomocí myši, ale to je jako snažit se o chirurgii příborovým nožem. Pro přesné ovládání, díky kterému vás hra zcela pohltí, je tu SimTask FarmStick. Čekají na vás hodiny skvělé zábavy a to jen, než se všechny stroje naučíte ovládat. Joystick můžete naklánět ve dvou osách, čímž většinou kontrolujete pohyb ramena vybraného stroje. Pákou joysticku však můžete také pootáčet a kontrolovat tím otáčení například harvestrové kácecí hlavice. Mini joystick v pravé vrchní části slouží pro ovládání pohledu kamery, abyste měli přehled o každé situaci. Pak je zde spousta tlačítek, celkem 32, z nichž některé mají přednastavenou funkci a některé jsou otevřené, takže jim funkci můžete přidělit. Na základní joysticku najdete tlačítka pro start motoru a velmi důležité tlačítko pro připojování a odpojování příslušenství, jako vozíky, valníky nebo orací, secí či sklízecí techniku. Dále jsou zde tlačítka pro zapnutí majáku, tlačítko pro spuštění blinkru vozidla, tlačítko pro nastoupení a vystoupení. Třeba když jdete na valník svázat balíky se senem. Kolečkem v levé vrchní části ovládáte automatické pojíždění, třeba při sklízení na poli, takový tempomat. Páčky o něco níže vysouvají ramena, třeba u nakládacích strojů, takže můžete naklápět a vysouvat zaráz. Druhá z páček pak slouží k naklápění dvoudílných ramen. Na přední straně joysticku najdete spoušť, která vás při ovládání těžké techniky přepíná mezi režimem jízdy a režimem práce. A ano, v každém z těchto režimů mají nebo můžou mít tlačítka jiné funkce. To, ve kterém režimu se zrovna nacházíte, zjistíte pomocí světelného indikátoru. Napište nám do komentáře pod video, který stroj by vám tyto ovladače nejvíce pomohly kontrolovat. A pro více informací navštivte datar.cz.